Cimbálová muzika a posezení s přáteli u vína a pěkné písničky pod zeleným. Tak vypadá předhodová sobota na Podluží. Stejně tomu bylo i v Josefově, kde hody slaví 3. červencový víkend. Před mikrofonem se postupně představili zpěváci domácí i přespolní. Máme 3 mužské sbory, místní josefovský sbor, sbor Vox Viny z Dolních Bénovic a mužský sbor ze Staré Břeclavy. A potom následují solisty jako pan Vojta Račický, Karel Čapka s dcerou Terezou, paní Vlaďka Lekavá místní, z mladých tady máme Teresku Bízovou z Týnce, Jana Oleksu z Dubňán, Tadeáš Janoška, který je místní, potom jeho strejda Michal Janošek. Celý program zahajoval dětský soubor Slunéčko. Ten přijel ze sousedních Dolních Bojanovic. Eliško, ty jsi tady dneska vystupovala? No, ano. A s čím, co jste měli za pásmo se souborem? Kuřátka. A co se tam zpívá za písničky? Pipky, to je na začátku, pak třeba Pletla jsem. V programu se také představili Kristýna Podešvová a Adéla Bylíková, které letos uspěly v pěvecké soutěži o zpěváčka Podluží. Představili jsme se s písničkou Vdu chodníček bělavý. No, já jsem zpívala, ještě si zaspívám a Stojí kača a pod horu jatelinka. Baví vás zpívat? Chtěli byste se tomu věnovat i později v budoucnu jako dospělé? Samozřejmě, zpěv je můj koníček a navždy zůstane. Já určitě, protože ráda zpívám a chtěla bych, aby tak navždy zůstalo. Josefovští si pochvalují, že se na předhodové besedě sejde pod zeleným vždycky hodně návštěvníků. Jak je oblíbená tady v Josefově beseda u cymbálu? Já bych řekla podle hojnosti jakože hodně, protože se snažíme mít ten program pestrý a takový trošičku zábavný a pokaždý účinkuje někdo jiný. Sobotním večerem provázela cymbálová muzika Slovácko mladší s primášem Petrem Maradou. Muzikanti hráli předhodovým návštěvníkům ještě dlouho poté, co skončila oficiální část programu.